usněného biomu je vesnice. A v ní si villager povídá, že je poblíž obchůdek a ten se jmenuje u lesíka. Dámy a pánové, vítám vás u druhého dílu věcí, které se vám někde můžou stát. Dneska je to 8 věcí, které se vám můžou stát v obchodě. A jsem to super. No, dej, nic nezakne. Já mám něco říct, jo, ahoj, tak ahoj, já jsem tady. Tady jsem takhle, Moon is my city, ano, kouknete na mě, tady jsem to já, tady vidíte mě, ano. Pane, dobrý den, pane. Dobrý den. A teď jdeme zahrát, co se může stát v obchodě. Můžete si vykrát donuty, které jsou tady v té čase. Ale jsou tak to jsou kukýsky. Ne, to jsou donuty, vy jste uvihlé. Jen ukažte. Koukni se do té truhy. O, počkejte. Musíš takhle. Ale. Já nejsem vyhulený. Ty donuty? To jsou kukýsky. Jste vyhulený, když říkám, že jste vyhulený. A vy jste vyhulený. Já tam vidím donuty. To asi proto, že jsem si změnil ty brýle. Pokněte, já takhle tady to. Ty dveře vypadají jako nějaký dveře ze starověku. Jo? A tohle to vypadá jako donuty. To je úplně stejné jako donut prostě. Dveře se starověku a donut. Já teď mám donut. Ne. Prostě tak, no tak to už je dost. Tak a jdeme na to. Cestou z obchoda na vás bude takové malé překvapení čekat. A pak ještě takové větší. Ty jo, oni tam zrušili slevy v tom obchodu. No já jsem si z toho ani nic nenakoupil. Ale co je tady? Jako jeskyně. Jako mohl by jsem poskumat nějaký jeskyně. Třeba tu. Tady zajímavá. Hele, já fakt nevím, co to tu je. Co osm chováváte? Já jdu pryč. Jak se mám tu dostat? Jdu. Kudy? Tak. Co to tu svítí? Neměl si odmítat náš obchod, že jsme dali pojď slevy. Druhá věc. Můžete se splet z ventilačku. Jo, já jsem ale zloděj. Jako předtím se mi vyklást mekáč nepovedlo. Tak zkusíme jako tady obchůdek. Jo, ale jako ventilač, ale jaký? Ententíky, dva špalíky, gaz vyletěl z ehle, kliky bez farbolů, bos, na tlouko si, OK, jdeme sem. Sakla, špatná ventilačka. Ty jo, to je ale super den, já jdu něco vyklást. Tak jo. Co pak tu máme? Taky věci. Tak jo. Nádhera. Ty jo, ale... nikdo tu není. Další věc. Nikdy se nesmíte naštvat za to, že zrušili slevy.
Tak jo, já si jdu nakoupit něco, tu sekeru. Tak jo. Ne, tady jsou písky. Tady je tak jo. Tak já si jdu koupit. Tady je pane, jo. Tady máte. A tady máte $1. Jo? Pane? Jo, jo, pane. Já jsem vám to dal. No, to nevadí. Tak, pane, stačí vám ten $1? No, vlastně, ono, já nevím. Ale ono to tady nikde není napsané, takže já ani nevím, za kolik to. Za dva. Za dva? $2? Vždyť to stálo jenom jeden! Já to vážně nevím. Pane! A pane, já si tady vezmu takhle. Ne, pane. Pardon, že za to, že jsem vás bochnul. Pojďte mi to. A to bych se zeptal teda? Na pláta! Víte co? Ne! Já ho zabiju? Sakra. Hej! Pamat! Ta cykla je těžká. Vaše dítě se může zabít. Ty jo, já si jdu něco koupit, já jsem ještě malinký detátko. Dobrý den, pane. Dobrý den. Ne, co to je? Ne, a já tam nedosáhnu. Pane, já tam nedosáhnu. No, já ti to podám. Ne, já to udělám sám. To nejde, pane, to... Ano, ale mě to... Ne, já tam nelezu. Já to dám. Vum. Je to zní. Cože? Kde to jsem? Já nejsem zpátky ve mamince. Ne! Dobrý den, pane, chcete si něco koupit? No, sekiru. Jo, tamhle vzadu, tam je nová XXL, není tam jako vždycky zlatá, je tam tečka nová diamantová. Otočte se. Je. Pane, tak chcete si koupit tu sekru? Motorovka! Ano. Já mám motorovku. To byla motorovka, jak zní. To prostě... Počkat. Ne, vy jste nezaplatili. Kde? Pardon. Zaplatím tu těm. Oh. Wow, tak to podám. Je to jako železo. Motorovka. Co? Pane!
vysvětlíte mi, co tu děláte? Nevím. Ještě nevíš, že to je i z dlouhý slany? Dobrý den. Já nic. Hlavně, hlavně nechodí z dlouhý slany. A strom. Nemohu poklácat. Ach jo. Kde mám to sekiru, mít motorovku? Teda to není sekira, to je motorovka. Teda to hej! Diamantový meč. Pomiňte. Pomiňte, ale tohle je padělek. Jsou králík, který spadl. Lag. Ha, žebřík. Tak a to by bylo vše z tohohle videa, jestli se vám video líbilo, určitě dejte like a u tohohle videa dáme třeba chlenici 5 lajků. A auuuj. A je teď už vážně. Ahoj.